Zdravíčko, další vlogísek. To jste nečekali, co? Takhle brzo. Já taky ne. Dnešní vlogísek bude velice special, protože si jdu udělat své první tetování. Jej. Jsem nervózní? Jo. Těším se. Mega. Jak malý děcko. No, kdo ví, jestli ten vlogísek vůbec vyjde, ale vezmu vás s sebou. A teď si budu udělat oběd, abych byla hezky napapaná a neomdlívala jsem tam. Za 1,5 hodiny to mám domluvený, takže se trošičku namaluju, vezmu si nějaký pěkný outfitík a půjdem. Já nedokážu multitasking, to je super. Nedokážu se prostě malovat a vám tady povídat, to je něco. Toto je final look. Nic crazy. Možná si udělám ještě rtěnku, ale to nevím. Každopádně mám na sobě takovýhle cute šatečky. Protože nic jiného taky se nedá nosit v tomhletom teplíčku. Hello! Malé updatíky. Včera jsem nic nenatáčela, protože jsem přišla domů a jenom jsem civila na to, jak to vypadá dobře. Můžu vám ukázat, jak to vypadá. Ještě na to mám teda tu druhou kůži, nebo jak se tomu říká, second skin, která se mi málem sloupla včera, když jsem šla domů, kvůli tomu, jaký bylo vedro. What do you think, guys? What do you think? I'm so fucking happy. Vypíná se mi furt kamera z nějakého důvodu. Nechápem. Každopádně jsem chtěla říct, že jsem mega spokojená. Se mi to hrozně líbí. Placement, design, velikost, všecko perfektní. A holčina dělá tady tenhle napůl realistický, napůl skicový stylík, takže kdyby se vám to někomu líbilo, dám jí do popisku. Tak, jdu vám po týdnu dotočit konec tohle vlogu, protože to bylo celý takový roztahaný. Došlo mi místo na kartě, musela jsem to zálohovat, musela jsem to kalibrovat a já nevím co všecko. A v tom vedru, co bylo 40 prostě stupňů o víkendu, se mi fakt nechtělo natáčet. Takže vám ukážu, jak to teďko vypadá. Look. It's beautiful. A rozloučím se. See you later.